Čau lidi, já vás vítám u dalšího vlogu. Dneska je pondělí a jsem se rozhodla, že budu natáčet možná asi dva dny v kuse, jeden vlog. Dneska se chystám k zubaři, takže si beru sebou kartaček a pastu, pojedu rovnou z práce. A tak, děti vyzvedne Kuba, takže nemusím se aspoň stavovat doma. A dobrý, a my jsme na odchodu, děti ty už se obouvají, viď, se těší do školy. Mocné. No a to musím říct teda, že já jsem o hodinu zaspala. Jsem zaspala zase pozdě asi v jednu ráno. Popat stávám. A no, zaspala jsem, ale vylítla jsem, všechno jsem stihla. Tak, Sofie, hotovo? Mála se zbrž do školy, fajn, obout. A jedem. Tak, a uvidíme se asi odpoledne. Čau. Děti odcházejí do školy. Ahoj, Sofie. Tak, a já můžu jít do práce. Skončím v práci, je hrozný dusno, před chvilkou sprchlo a jedu pro babičku a jedem k tomu zubaři. Ona jede se mnou, pak si jedu na hřbitov a do oby si jedu koupit ty trávníkový obrovníky, se to jmenuje. Tak, my jsme byli dneska na výletě, bylo to úplně boží, ty zvířata, já jsem na to natáčela, tak jste mohli vidět a měla jsem poprvé na sobě hada. A to za příjemný, jako fajn. Tak a já jedu, ať to stíhám a uvidíme se zase potom. A stojíme na kolejích. Jsem před Čáslaví a chytla jsem koleje, takže čekám, až přijede vlak a budu pokračovat.
A už jede. Čugála. Tak fajn. Babička už na mě čeká, vyzvednu jí a pokračujeme. Tak já jdu k zubaři a jsem tady dokonce. Dneska včas, takže super. Už mě to nebude bolet. No, tak ještě tady čekám. A normálně bych usnula. Úplně se mi zavírají oči. Strašně. To je hrozně unavená. Takže budu ještě čekat. Už jsem měla být před 10 minutami. Tak a mám naloženo, mám 75 obrubníků, bolí mě záda, ale mám to hotový. Mám hrozně na půlku obličeje, že nemůžu ani mluvit. Ale mám naloženo, ještě to dám do auta, přejedu s tím autem a jdeme domů. Tak a já mám zapaceno dosy pro auto, protože si zajedu těch stavebnin. Ještě mám své stavební, ale tady vedle mě. Vyměnila bych, ale tohle moje mi to aspoň odveze. Tak jedu to naložit. No, tak je 8 hodin a já jsem přijela domů. Úplně vyřízená. Byla jsem ještě v Kauflandu nakoupit něco. A mě furt hrozně bolí ten obličej. To mám pořád umrtvený. Už je to přes 3 hodiny a ještě to nepřišlo k sobě. Já jsem hrozný hlad, tak jsem si něco koupila v Kauflandu, taky burek, a snažila se to jíst. To vůbec nemůžu otevřít pořádně pusu, je to strašný. Ale to tak bolí. Normálně mě brní úplně celá půlka hlavy. No dobrý. Tak jo, tak já tady dětem připravím něco k večeři. Ty jsou někde tam ve obýváku. Koukají na pohádku nebo něco v televizi. Ještě mám v autě ty obrubníky. No, takže buď tě vyndám, anebo Kuba za chvilku přijde, nebo Kuba odešel do hospody s kamarádem, tak až přijde, tak mu řeknu, ať to vyndá, protože už jako to nedám a půjdu se asi brzo lehnout. Jsem ráda, že to mám za sebou. Jo, a nevím, jestli jsem říkala, ale stálo mě to 2700, takže moje peníženka zase brečí. Viď, Kouli, mám trápení, to znáš, viď. Tak já dětem něco připravit k večeři. Kubina chtěl hrozně pizzu, abych udělala. Já jsem si sice koupila droží, ale než bych udělala těsto, to než by vykynulo a vůbec se mi do toho dneska nechce, tak jsem koupila nějaký hotový těsto na pizzu v Kauflandu. Tak jim jenom udělám, něco tady po mně leze. Takže jim udělám jako pizzu, no, to bude rychlý. Já jsem se ještě chtěla strašně omluvit za to, že jsem teď asi 2 dny vůbec neodepsala na komentáře. Už se mi psali, že vůbec neodepisu. Omlouvám se, ale vůbec jsem to nestihla. Takže doufám, že až se mi teď trošku udělá líp. Víš to, myslím, že bude až zítra. Pokusím se odepsat. Já dětem teď udělám ještě tu večeři a dojdu si ještě do auta pro věci a nemůžu ani mluvit, jak to bolí. A pokusím se odepsat, slibuju. Já si hrozně vážím toho, že nám píšete a lajkujete nám naše vlogy. Je to fajn
jsme za to strašně rádi. Ale dneska teda to je šílený. Tak, já jdu na tu večeři a pak se pokusím k tomu sednout a něco odepsat. A zítra to dodělám celý. Sebu. Koupila jsem tohle těsto na pizzu. Rychlovka. Normálně dělám svoje domácí, ale se potřebuji rychle. Tak jsem Kubinovi slíbila pizzu. Tak mu ji udělám. Tady jsme teď udělali ze Sofí tu pizzu, že jo, Sofí? A no, to, ani jsme to nemuseli vát, ono už to bylo rozválené, to těsto. Já když dělám pizzu, tak ji dělám normálně kulatej, na kulatej plech, ale teď to máme takhle, tak jsem to dala na tenhle. Máme tam mozzarellu, šunku, nějakou pečenou, kečup, italský koření, jsme tam dali. Ještě to posypem sýrem a dáme to Sofii do truby. Ale nikdy jsme neměli takové jakože takové... Takhle tvar. No to ne, protože jsem tohle těsto nikdy nekoupila. To byla dneska taková rychlovka, víš? Vždycky dělám svoje kinuky. No, dávej. Aha, do pusy. Dobře. Jo, dobrý, no. Tak už ti to padá všude. Tak jo, dáme to do truby a bude večeře. Já se pokusím otevřít trochu pusu, abych se aspoň trošku najedla. Obrubníky už mám vyndaný. A já vám ukážu, kam se dávají. Vy to určitě znáte všichni, ale já se dávám takhle k záhonům. Jak je záhon a tráva, proto se tomu říká trávníkovi, že jo? Protože se potom krásně dá jezdit se kačkou a nemusí se používat strunovka. No a já jsem si koupila dozadu, tam jak máme tu houpačku, že si tam právě dám tenhle kačírek a nebudu tam mít vůbec trávu. Pizza už je hotová, takže ji nakrájím a jdeme se najíst. Pizza vypadá fakt dobře, takže ji nesu dát Kubinovi ochutnat, jsem zvědavá, co na ní řekne. No a já se pokusím ji taky ochutnat. Ne? Tak co na to říkáš? Hezky, co to je? Sýr a šunka, nic jiného tam není. Tak a my se najíme, já to aspoň teda zkusím, děti se nají. No a vykoupat a spát. Krásné dobré ráno, já vás zdravím. Dneska máme úterý a já už konečně můžu mluvit. Už to nemám umrtvený, je to paráda. Akorát včera, jak to přišlo k sobě, tak mě nebylo ten zub, jako jak mi vrtali. Ale spíš, jak jsem asi 3/4 hodiny měla otevřenou tu pusu, tak mě bolí ten pant. Takže to je úplně šílený, nemůžu vůbec hodně otevřít pusu. Takže já když koušu, nebo když něco dávám do pusy, tak to je šílený. No, doufám, že dneska už to bude dobrý, ale to paráda. Já jdu za chvilku zbudit děti, protože jedem do školy za půl hodiny, takže akorát tak vstanou, udělám jim svačiny a pojedem. Dneska jsem objednána do časově na to nastřelení na ušnic, takže jsem ráda, takže se těším. Takže tam dneska pojedu hned po práci a chtěla jsem jenom říct, že včera vlastně, jak jsem byla u toho zubaře a pak jsme byli ještě na hřbitově, to jsem nenatáčela s babičkou a pak jsme šli ještě do oběji. Tam jsem si koupila vlastně ty obrubníky, s toho mám hroznou radost a už se těším, až si to udělám. Akorát nevím, že jestli teď o víkendu, protože celý víkend jsme pryč. Prostě v pátek jsou ty i neděle nějaká akce, takže na to vůbec asi nebudu čas. Ale koupila jsem si tady tu tkanou textily pod to, já tam chci mít ten kačírek, a aby mi tam neprohrusel plevel. Je pevná, to jsem právě chtěla. A počítala jsem to a mám to nějakých 20 metrů čtverečních a tohle vyjde na 21 metrů čtverečních. Stála asi 430, tak nějak, dost, ale bylo to dobrý. Takže už se na to hrozně těším, mám vlastně obrubníky, tady tu textily a ještě mi chybí koupit kačírek, to koupím až potom. No, tak už se na to těším. Já rozbudím děti, ať se oblíkají. Připravej a můžeme vyrazit. Kolí, kde pak se to válíš? Děti tady včera nechali deku a už jsi na ní, veď? No jo. Ty máš takovou pohodičku, Kolíno. Ty se máš, nikam nemusíš.
Tak a mám hotovo. Smetičko mám hotový do práce, musí bejt. A my vyrážíme děti, šup šup. Halo, Sofie. To vždycky jak zmrzlý po ránu. Zmražený. Tak, vykopu děti z baráku a frčíme. Tak, já už jsem v Čáslavi, jsem skončila v práci. Jdu k tomu fyzioterapeutovi, do vždyckému, na ty uši. A mám ještě půl hodiny čas, takže se zlepšuju, to je dobrý. Ještě se tady stavím, já jsem v drogérce, kolegyně něco chtěla, takže se jí tam kouknu. A prší, no, takže super, že nám prší. A já jsem docela vyletněná, mám dokonce i pantofle bez ponožek, sukni, ještě tím, že mám mikinu, protože se ochladilo a je fakt zase zima. No, tak já za chvilku jdu a už se těším. Já už jsem doma a my jsme teď měli jet na trénink na fotbal, ale já vám ukážu, proč nejedem, jo? No, jak jsem přišla domů a nejenom Sofie. To jako už víte, ale Sofie a Kubina, oba chrápu. Unavený, no tak ono tam je spavý počasí, že vás vůbec nedivím. No takže Kubina spí a už bychom měli být za chvilku na tréninku, takže já jsem psala trenérovi, že ho omlouvám, protože Kubina spí. Vlastně je tam pršelo, je tam mokro, takže co. Jo a jinak, já už mám teda ty nožnice. Tady mám jednu a tady mám druhou. Takže super. To bylo cvak cvak, slubala jsem tam asi 2 minuty, takže paráda. No a děti budou spát, já tady budu aspoň uklízet. Uklízím tady v kuchyni, protože samozřejmě bordel, že jo. No, venku aspoň musím zalivat, takže to je paráda. A pak si ještě musím zasadit nějaký bylinky, co tady mám, tak uvidím, no, ale teď jdu radši uklízet. Tak já mám teď mazlivou s koulinou, pojď. Ne, mohla se tady bude, vodíhla můj iPad. Koulina, co jsi dělala celý den? Co, tam je vošklivo, veď venku. Co tam je vošklivo, veď, no. Děti stále spí. Já jsem si říkala, že tady budu pustit nějaký video. Nech mi to. No. A ty jsi přišla najíst, ne? Kolina, tě vidím. Hana, že mi tam něco pomačkáš. Nech to by se najíst, utíkuj. Máš to volný, to je novobojek. No. Vlastně dobrý, veď. To je mazil. Kolina se tady válí. Ty se taky válíš, taky se jí nechce ven, když je to hnusně a prší. Veď? Ona se čistí pacičky, no. Na svém oblíbeném škrabadle, že? No jo. No a děti, už jsou vzhůru. Ojiš, teda jakože polehávají. Tak co, Sofie, jak jste se měli dneska? Co? Co bylo ve škole? Měl jste tě cvik? Co? Sofie? Já se chci dívat. Tak Kubina mi třeba odpoví. Měl jste tě cvik? Jo. A dobrý. A venku nebo v tělocvičně? Venku. No tak. My v tělocvičně. A vy jste měli zvlášť. My vejíme ve 3. hodinu a máme špatky. Já myslím, že máte spočet. No, tak to je dobrý. Dělali jsme to kafe. No, venku je dneska tak ošklivě. Dneska celý den prší. A hrozná zima teda. Ale vůbec se mi nechce ven. Venku. Bylo teplo dneska, viď? No, tak já jsem byla jenom v pantoflích. Bez ponožek. A Sofie pak mi byla hrozná zima. Tak se počí. Všechno vypitý. Jsme na lejt. Jo. No, tak mi to nedalo. A byla jsem chvíli venku. A zkoušela jsem si tam dávat ty obrubníky, co jsem si včera koupila. Protože já vždycky, když si něco takhle koupím, tak už to chci mít co nejdřív hotový. Bohužel dneska prší a celý
týden a víkend vůbec na to nebudu mít asi čas, protože máme to docela nabitý tenhle týden. Takže to asi nestihnu, ale jen jsem si to tam tak položila, abych viděla, jak to bude vypadat, tak vám to teď ukážu. Ježku, na to. Ten tam zase to sleduje. Tak, já vám to jdu teda ukázat. Ten obrubník bude takhle tamhle, takže vlastně tady všude bude tráva. A tady takhle bude začínat ten obrubník, zatím tam je jenom položený, protože to pak musím ještě skopat a dát to zároveň s trávou. Takže ten bude tady takhle až sem. S ním bude vypadat úplně stejně. No, takže to bude takhle. A tady to všechno, co je to tráva, tak to půjde pryč. Dám tam tu tkanou textíli pevnou. A musím ještě koupit kačírek, celý to vysypu. Protože tady máme stejně tu houpačku, lehátka. A vždycky, když sekám trávu, tak to všechno musím vzít, přesunout, posekat a zase tam vrátit. A v létě, když jsou hrozný hice, tak tamhle ten roh se mi ta tráva vždycky spálí. Takže to chci dát pryč. A vlastně ten obrubník půjde ještě takhle podal tady toho. A tady vzadu bude taky, no, jestli paní kačírek. Protože tamhle mi stejně tráva moc neroste. No, takže práce mám dost. A ještě jsem si právě koupila víc toho obrubníku, že si tady u plotu dodělám ten záhon, jak mám tady. A to vlastně půjde až tam k tomu, takovýhle pruh. A tady budu mít borůvky, tady mám zatím jednu. Minulý rok jsem si ji kupovala, taková malinká, ale úplně obalená, takže z toho mám radost. Jedna mi teda chcípla, tak jsem si ještě koupím a pak tady budu mít ještě jahody, nějaký bylinky a tak, no. To budu mít takovýhle proužek jenom u plotu a bude to hotový. Sofie, to se teď spějí jahodama zase, že jo? Už máme pár jahod v lednici. No, jsi zákrtě si, no, tak je zima. No, ale Sofie, já vám něco ukážu. Pojď se. Já než jsem viděla, a ona má takový načervené vlasy, protože se včera barvila křídama na vlasy, a už, že jo? A to už nejde poznat. No, nejde. No. Hrozně jsem musela... Já jsem je měla zelené. Hrozně jsem musela nabarvit vlasy, viď? Já jsem je měla zelené, krásně si. Sofie, a víš, kdo ti hodně píše do komentářů? Ne. Píše ti Adélka Grusula a Natálka Grusula. A já tak tuším. Holky, napište mi to do komentářů. Ale já tuším, jestli nejste náhodou ségry, podle příjmení. Protože teda. Taky jsem z toho musela teď. No, o, co děláš? Tak, tak holky, ježiš, stop, jestli. Tak holky, aspoň pozdravíme, pojď Sofie. No, Sofie to se válí. Zdravíme Adélku Grusovou. A? Natálku. Natálku. Takže Adélku a Natálku zdravíme, holky napíšu komentáře, viď? Tak se snažím odepisovat, jo? Fakt snažím. Teď jsem u toho seděla a něco jsem odepsala. Jsi do Chorvatska. O, to zase dlouho nebylo. No, to ještě pár týdnů budeme doma, Sofie. Jo, jo. No, ale my už máme zase hodně hodin. Já dětem musím dělat něco k jídlu, viď? A já budu mít na zadně než v Chorvatsku. No, vlastně ten den, co tam přijedem, tak ty budeš mi narozeniny. Ale my to budeme Sofie slavit dřív. Tady doma, že jo? S rodinou, s kamarádama a tak. No a my už se jdeme dneska loučit, protože už je hodně hodin. Tenhle vlog je vlastně ze dvou dnů, takový jako, že je rychlý. Je tam všechno možný, to jste viděli. Tak a uvidíme se zase o víkendu. No, uvidíme, jestli stihneme všechny akce, co máme naplánovaný, jestli se něco se nezruší kvůli počasí a tak. Veď, jsi na prdítko. Tak si mějte všichni krásně a moc děkujem, že následujete. Mějte se. Čau. Čau. Čau.